Stavíš druhou protihlukovou stěnu z krabic? Jo. Co říkáš na to, že má Herdin víc diváků jak ty? Průměrnejch? I don't think so. Má víc bitcoinů? I don't think so. Má větší barák? I don't think so. Má větší p***. Má ženu? Má no. Má trofeje? Má no. Má milující rodinu? Doslova hnedka na blízku? Má no. Čau, prosím, zajímá mě, kolik platí daně streamer. Dík za odpověď. Jako každý osobečo. What? Tam není jako vyloženě specifická kolonka na daně streamer. Ahem, co tady je hlavy? Schillerová nově zavádí 30% daň. Co? Pro lidi, co chápou koncept inflace. Navíc, a teď cituji, všichni lehkoživkové, to jest streameři, youtubeři a podcasteři, budou nově platit takzvanou daň z nic nedělání. Čet, to není real. To není real. Čet, what the fuck? Jsou nějaký YouTube videa, na který si můžu podívat, abych tady stoloval. Viděl si Dunkyho recenzi na RE1. Neviděl jsem jeho recenzi na Resident Evil 1, to jsme se mohli podívat, to jsem viděl, že to vydal. Ukaž mi tu recenzi na Resident Evil 1, na tom se zcela jistě pobavím. However, to get it all that goofy, bizarro shit, till you have played Resident Evil, in a single room you will swap between five different camera angles, you would transition from one camera to the next, which causes a little pause. Tohle není vůbec rozastaralý game design, chat. To the previous angle. Now you have to understand, this is not a zombie shooting game. You do not get ammo in this game, and on easy difficulty, zombies take one, two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10. A to ještě musíš spálit v tadyhle tom remakeu, jinak vstanou a pak jsou rudý. Every time you open a door in this game, you have to watch a cutscene of a door opening. Ne asi, ty skurvený dveře, ty vole. A naštěstí to se dá pečnout na PC skrze mod, no. Back too many zombies. You won't have enough ammo for boss fights. Ale hovno, v těch boss fightech tam se válí munice vždycky, která by měla stačit na ty bosse. Start an entire new save file. This is why Resident Evil is the worst video game. What the fuck? Část 2. And obnoxious design choices make the game less fun to play, but far more scarier than a modern game. Then you stumble onto a note written by one of the zombies. Fever gone, but itchy. Today hungry and eat doggy food. Today hungry and eat. This mansion gets their gut instinct is always, let's split up. Ne asi. Doslova každá cutscéna. LMAO, Jill, přišel jsem tě zachránit. Teď jdu zase jinam. LXD. You'd easily get lost. All right. You two go. Jill, go check it out. I'll stay here and secure our escape route in case something happens. Okay. Barry! What the fuck? Barry, you piece of shit. Barry just left on the elevator. Jill. And it has endured so long that its remake will undoubtedly be remade. Ouch! O můj bože, už se těším na remake Resident Evil 1. Potřebujeme druhý remake, let's go! Petice, aby Vojta přidal na dnešní den kekv. To je první post, který tady vidím. To vážně chce začet, kekv. Z jakého, cože? A jakého ve skrytu duše milujete vy? Vojtěcha, nahýho, ok, jasně. Výba, prostě jenom retardovanýho. Family friendly, Minecraftovýho, anebo toho, který zrovna spí? Já mám nejradši starého Vojtu, který už se nikdy nevrátí. Celý můj život byl lepší 3 roky zpátky, nic pro mě nečeká už v budoucnosti. Colinair support, co to kurva je? This is Bráško 3.1, good copy, Bráško inbound. Ano, přesně, detekoval jsem, že někdo v chatu je nadržený, musel jsem prostě poslat Bráško 3.1 vrtulník, inbound. Zaměřte zmrdu se a napalte mu tam pár rychlých raket. Úžasný dneska. Je to tady lepší a lepší. Tak, co je tady dál? Destiny dostal ban na Twitchi, ukáž? 8000 upvotů. A za co? Je to prej za to, že ukázal porno na streamu. Nuďo! Andrea Botes expouzuje Miss Kiffa 5000 upvotů. Still smells like beans. What the fuck is horny goat weed? Why did I make you eat this instead? Libido support. Wait, did I?
Wait, is there's this a reason for, why that's on the side? Is they this can't for see it. I should have made you take in all of these instead of the beans. Hail to the king, baby. Reason why that's on the side of the monitor. You're you need some libido that. Support. Červen si určitě koupil pilule na erekci, až potom, co se Maja oholila na plešatel. I mean, it's actually half empty, so this has been putting deep. There's actually more. Tribulus, maximum strength. You're the worst. What are you trying to perform for? You're 1 minute on the treadmill. Neměl bych se smát. Tyler One je číslo jedna. Uh-oh, boys, čekal bych, že, myslím si, že teď přijde klip, kde Tyler bude řvát do majku po tom, co dropne nějaký play. Uh-oh, to už tady dlouho nebylo. Yeah, yeah, Tony Salieri. 1-1-1, level 11. 1-1-1, 1-1-1. You wanna know why? Because I'm fucking number one. That's why. Jaký delete dostal, co ti jebe? Unlucky, no. Number one? I don't think so. Excuse a názor na koronu? Aha, na vakcinaci. To asi skipnu. Aha, nemyslím si. Ani nerejžnul, ne, asi kámo. Chat, já musím pustit ty vole nějaký memes, kde je Tyler nahlas, protože ty vole, já nejsem zvyklý, že je potichu. Se nikdy neumrzí. Okay. Hey, over here! Hey, get back, over here! Come here, help me, help me! Help! Hlasité rovná se funny. Tyler vymyslel hlasité rovná se funny. Doslova on je prostě jednoduše průkopník tadyhle z toho formátu. Dej zatím check cloud reddit. OK, proč ne? Jste happy, chat? Jste happy? Are you not entertained? Dělej další, viděl jsi tohle? Chernobylite official release date? No, vlastně Chernobylite to už jde do finální verze. Tož by to mohlo být aj hratelný a dobrý. Jeden stačí denně, OK? Víc nepotřebuješ. Co je kurva tohle za edit? O můj bože, ne! Z Geralta je taky hot tub streamer? Proč má Cartmana a mě napsanýho na kozách? Biggest D klep na stream. A ještě raid promo. A Linktree na feed, pics. OK, tak tohle z toho už... OK, tyjo, tohle je zlý. Vyloženě, když se někdo z toho na tenhle trend připojil I get out, tak už je to vážně v prdeli. Pust tohle zatím, než se to stáhne. Proč ne?